Vítám vás u dalšího dílu Mikyho rozumu, ve kterém bych vás rád vzal sebou na posvátnou horu Plešivec, která bývá také někdy nazývána Olympem brdských hor. Vrchol Plešivce má 654 metrů nad mořem. Na brdech jsou jistě i větší hory, než je Plešivec. O žádné z nich však nekoluje tolik pověstí a legend, jako právě o Plešivci. Lidé se tu od pradávna setkávali s tajemnými úkazy a věřili, že na Plešivci je možné se setkat se spoustou různých duchů. Plešivec měl zřejmě velký význam už v době bronzové, kdy se na jeho náhorní plošině rozkládalo hradiště, jehož plocha zabírala bezmála 57 hektarů. Z té doby pocházejí i nálezy metalurgické pece a 9 bronzových pokladů, které se našly na různých místech jeho svalů. Poslední poklad zde byl nalezen v dubnu roku 1923. Byl ukryt v jednom ze zdejších valů a pocházel ku podivu až z 11. století. Byl to hrnec stříbrných denárů s podobiznami knížat z Pitihněva a Vratislava II. Kdo ho sem schoval a proč? To už se asi nikdy nedozvíme. Ale nechme teď chvíli poklady pokladama a podívejme se rovnou na jedno z nejzajímavějších míst na Plešivci. Nejposvátnější místo na Plešivci je takzvaná Fabiánova zahrádka. Je to místo, které se nachází na nejvyšším bodě bývalého hradiště, který mělo obrovskou rozlohu 57 hektarů. A je to takové místo, které je ohražené ze všech stran, nebo ze tří stran. Z jedné strany je strž, takovou kamennou zídkou. No a protože se nachází na tom nejvyšším bodě celého hradiště, tak je předpoklad, že už v té době, kdy tady to hradiště stálo, to byl posvátný prostor. A lidové pověsti o tomto místě říkají, že to je vlastně zahrádka dobrého ducha a ochránce brdských hor, babího Jana Fabiána. Jsou svátky draků, vysokých dnů, kentauři mraků. Přivedou tmu z hlubokých lesů, volám tě k nám. Sedmou zbran nepoznán, babí Jan, Fabián. Podle pověstí byl Fabián kdysi rytířem, který měl svůj hrad na nedalekém kopci Velká Baba. Do babího Jana, jak se mu říkávalo, se zamilovala zlá čarodějnice a když zjistila, že si babí Jan vzal za ženu krásnou medulínu, rozuřilo jí to natolik, že babího Jana zaklela do horského ducha a jeho ženu do bylinky země žluče. Hrad, v kterém babí Jan sídlil, se propadl do země
a jediné, co z něj zůstalo, je skála na vrcholu Velké Baby, které se dnes říká Fabiánovo lože. Na své lože odchází Fabián po 7 letech, které probděl na tomto světě, aby na něm usnul a 7 dalších let prožil v tajemné říši duchů. Když se pak Fabián zase po 7 letech probudí, zaplane prý na vrcholu Plešivce sám od sebe oheň a k němu se sletí čarodějnice a duchovní bytosti z širého okolí, aby oslavili Fabiánův návrat. Ta vatra prý hořívá na takzvané čertově kazatelně, skalní plošině, ze který je úchvatný výhled. Jsou svátky draků, vysokých dnů, kentauři mraků. Přivedou tmu z hlubokých lesů, volám tě k nám. 7 zbran nepoznán, Fabián, Fabián. Sláma a copy, větrných dam půlnoci nocí, studených rán. 7 zbran nepozván, Fabián, Fabián. Kromě čarodějnic a čerta dosedá na čertovu kazatelnu občas i drak, který sem přilétá z nedalekého vrchu Koníček a ohnivý rarášek, který sem zalétává z protilehlého vrchu Ostrý. Další velkou duchovní bytostí, která se na Plešivci objevuje, je Hadí královna. Můžete ji spatřit ve 2 podobách. Buď jako velkého bílého hada s korunkou na hlavě, nebo jako krásnou ženu s dlouhými rozpuštěnými vlasy, která se vozí na jelenu a v ruce drží kovové žezlo ve tvaru hada. Její sídlo je v krkavčích skalách na jižní straně vrcholové plošiny Plešivce. V této skále je prý podzemní síň s kamenným stolem, na kterém královna ve své hadí podobě odpočívá. Stůl je pak obklopen množstvím zmí, které svoji královnu střeží. Královna se prý s oblibou koupe ve Smaragdovém jezírku, které najdeme na severovýchodním úpatí Plešivce. Vypráví se, že jednou, když se Hadí královna v jezírku koupala a odložila své šaty a korunku na břehu, sebral jí zlatou korunku jeden místní mládenec, který ji chtěl zbohatnout. Královna na něj ale poslala své zmí služebníky,
Ti ho dostihli a uštípali ho k smrti. Posledním místem, které vám dnes ukážu, je Plešivecký Vyklan. Tomuto kameni se kdysi říkávalo také oltář nebo kolébka čarodějnic. Vzhledem k tomu, že tento zvláštní přírodní útvar leží přímo pod dávným hradištěm, se dá docela dobře předpokládat, že měl kdysi opravdu kultovní význam. Ještě před 100 lety se kámen na svém podloží skutečně vyklal. Pak byl ale zasažen bleskem a od té doby stojí pevně na svém místě. Tomu ale nebere nic z jeho majestátnosti a tajemnosti. Plešivec mám opravdu hodně rád. Poprvé jsem ho navštívil už v roce 1988. A přestože to bylo v březnu, byla tehdy velká zima a brodili jsme se sněhem, který místy sahal až nad kolena. Podruhé to bylo v srpnu 2004. Tehdy jsme ve Smaragdovém jezírku lovili čolky, a to tím způsobem, že jsme z mého baťušku vytáhli jedno vlákno, takovou nit, navázali jsme na ní žížalu a tu jsme potom házeli do toho jezírka a čekali, až se do žížaly čolek zakousne. Naposledy jsme Plešivec navštívili s mojí ženou a 9letou neteří před několika málo dny. Donesli jsme babímu Janovi do jeho zahrádky kytici z 9 kouzelných bylin a fabiánovskou figurku ze šišek, mechu a kůry, které jsme předtím nazbírali na jiném tajemném brdském kopci na Žďáru. Jsou svátky draků, vysokých dnů, kentauři mraků. Přivedou tmu z hlubokých lesů, volám tě k nám. Sedmou zbran nepoznán, Fabián, Fabián. Sláma a copy větrných dam půlnoci nocí studených rán. Sedmou zvran nepozván, Fabián, Fabián. Draků,
dam z hlubokých lesů znovu a sám. Sedmou zbran nepozván pavíjan, Fabián. Sedmou zdám nepoznán Fabián, pavíjan. Ještě vám musím říct jednu věc. Vzpomínáte si, jak jsme na začátku mluvili o Fabiánově manželce Medulíně? Tak téhleté Medulíně ještě v 19. století podle záznamů etnografů brdský obyvatelé kladli oběti na pařezy. Ty pařezy mazali medem a kladli na ně mince. A vzpomínáte si na to, jak jsme si řekli, že Medulínu zlá čarodějnice zaklela do bylinky zeměžluč, tak tu zeměžluč jsme na svých brdských cestách nakonec taky potkali.